Vítám u dalšího videa a dneska to je jakoby speciální. No vůbec teďka jsem přemýšlela jako o něčem novým a takový věci. Tak jsem si řekla, že bychom mohli jít na nějaký ten můj make-up. Si dávám denní make-up, dávám se jen trošku, protože se stydím za to, jak vždycky budu vypadat. A tady mám zrcadlo vedle, aby jsem se koukala. Tady mám to ještě na jednom Já nevím, jestli to slyšíte, ale něco tuní, prostě tam něco tuní. Ničení, já si někdy se to stydím, někdy se špatně zmaluju a potom se bojím, že se mi budu posmívat, ale to se nerazilo nestalo, já jsem tady se trochu někdy čumárkla, jsem to chtěla dát takhle, aby to nebylo vidět, ale se to trochu nepodrželo. Takže se někdy budu koukat na tohle druhý zrcadlo, a aby jsem se viděla. A tady natáčím, tady mám totiž takovou bednu, suprovou bednu, kterou jsem dostala v první třídě, už mám 3 roky, to jsem dostala od dědy. A tady si dám gumičky a takové věci a tady je vždycky takový zrcadlo a tam jsem si opřela ten mobil. Takže mám na rozdíl od mamy, když jsem si půjčila někdo doma, takže super. Tak můžeme jít na to. Tady se vždycky dávám. Ale tady se nemůžu, mákám to takhle. Tak ten druhý, takovejhle od Dermacolu, je tam toho málo, takže mamka tady jsem používat druhý, nevím čím to je rozdíl, mám tady používat tenhle. Takhle vypadá, je to od Dermacolu Sensitive. To je od Dermacolu Detox Defense. A to je jedno. Používám. Mamko, musí koupit tam. To je tampon, nejtajste. Už jsem to jenom 2. A já vždycky používám 2, protože si vždycky musím uslyšet. Já si použiju jenom 1. Dávaj! A používáme ten normální deška, takovýhle. Je to takovýhle, to určitě znáte od Bell. Takhle, to určitě někdy taky používáte, takže to taky používáme my. A teď si budu teda namočit. To byl někdo odvedle. Si vždycky takhle přeložím a potom sakra. To jsem právě, že nechtěla. Jsem Kája pravařka. Prosím. Ne. Jo, takhle. Super. Jsem to chtěla trochu k sobě dostat. Tak já se tak odposadím. Je, čelenku. Používáme takovou tak klasickou a bílou klasickou. Děláme sport. Já miluju Minecraft. Je to zpětek, kterým jsem rád. Já rád těším cobblestone, diamanty a ten stůl. Hej, ale já takhle docela vypadám dobře. Ne. Ach jo. Ještě se musím potom učit, protože vypadám jak trotu. Jsem totiž nemocná a vůbec se nemiju. A protože potím se. Takže bylo to se ohnu potom. Když spadlo. Jo. Sakra, tak já to nemám narovnaný. Myslela jsem, že to bude takový ten make-up
denní na 3 minuty, ale já už tečím 5 minut a s ničím jsem nezačala. Mám ty děti ve školce. Co mi to tady dělat? Musím se koukat na vás. To stojí! Na rozdíl dneska jsem se koukala a vidíte, nebo spíš nevidíte, mám špinavou pleť. Už se. To je dobrý, že to mám tady jenom už jeden. Dále co používám, musí se mi to jít z hůstou, to taky svědí. Už mám se suchý. Au. Takhle vypadám docela pěkně, ale tady mám takovou díru od malička, nevím proč. To mě asi trefilo kladivo. Ty mám díru! Já tam mám takovou bolístku. Jo, takhle budu. To je lepší, abyste to neviděli. Super. Moda. Vždycky pod oči si dávám korektor od She. Stylezone. Nepadej! Ale já to používám jako rtěnku. Vlastně vypadá to jako rtěnka, ale je to normální klasický korektor. Ten byl nejlevnější, tak mi ho máka koupila. Protože jsem o něj už neměla. Na kameře to vypadá jako docela dobré. Že to úplně nic tam nevypadá. Ale když se koukne do zrcadla, vypadá to jak mumie. Prostě já vždycky říkám, když tady mě vždycky vidí to film, já říkám, vždycky vypadám jak mumie. Takže jo. Dále, co používám, jsou ty rtěnky. Jo, ještě jsem zapomněla říct. Je to 1. A dále mám tady rtěnku zase od She. A tohle dobře vypadá. Že se to může spojit. Prostě kostičky do Minecraftu. Nebudu točit Minecraft, protože vlastně v létě budeme mít počítač, možná budu učit Minecraft. Ale nejsem si ještě jistá, pokud se vám tohle nějaké moje videa budou líbit. Maximálně, ať mám 5 lajků. Dohromady už mám 5. A to je jedno. Aspoň se snažím. Mám tady takovou od She červenou rtěnku. Je to hezká a je to číslo 127. Je to akorát pro mne. Dělat takhle nebo takhle? Takhle. No, jenom málo, protože mám k troto. A teďka před vás udělám i řasenku. To není asi moje denní řasenka do školy. Já jsem ještě nějaká moc malinká, ale nejsem. Ale prostě... Víte to?
vždycky to s tím. Já si kupuju červené rtěnky, protože jsem si vždycky říkala, že zrskám, jako já, že to sluší ještě. Tomu vypadá, že mám bílý zuby, ale... A že to prostě na zrskách hodně hezky vypadá. I na nějakých jiných, ale mě to prostě sluší. Ach, jo. A teďka jdu teda zkusit tu řasenku, já si divně kreslím řasenku. Tak, tady máme, to já budu používat čírna, tady je prasklá, jo, tady je prasklá, jednou spadla na zemi. Od té doby musím používat jen černé. Mám krát používat takovou modrou a neříkat, že no takhle ne, já se vždycky takhle nakloním a takhle si to normálně to, ale před váma to nebudu dělat divně. Ne! Ne! Tak divný mít třasenku. Teď cítím na tom obočí. K tomu nikdy nedělám třasenku. Vlastně si ji nikdy nedávám. Možná první den školy. Mumia. To všechno pusa. Si na to dala ok. Hej, ale mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby si to dala do očí. Já jsem se jaká šmerka. Tak já se ještě nějak opravím a také se s vámi tak mě neuvidíte, jsem tajný ninja. Ne, teďka to je skoro křivý. Super, super. Super? Super! Tak jo. Kam mě ještě nevidíte. Chvilku čekejte. Ne! Už je to 14 minut. Musím maximálně do 15 minut, to přes. Pokud se vám tohle video teda líbilo, dejte lajček a u příštího ahoj. Čurís.